To je to hardcore tohle, ale fakt. A jeden. Přátelé, já si myslím, že dneska tady přespíme asi. Zdarma Míška je taky není špatný. Tato voda si řekne, že jo? Ne, jo, to je úplně, asi jo. Dneska je čistá. Co se bude to jako tak nazvat? Včera byla bahnitá.